Fotbalisté Kopřivnice zahájili jarní část ligy doma proti Finstalu Lučina. Po první půli vypadalo, že zápas bude velmi vyrovnaný, jelikož domácí vedli pouze o gol zásluhou Adama Kelnara. V druhé půli se však Kopřivnice zvedla a v 48., 52. a 55. minutě nasázel hetrik Marek Socha, který během sedmi minut bylo vymalováno. V 62. minutě si nešťastnou náhodou střelili hosté vlastní gól a dokonce utkání diváci další góly neviděli. Těch dorazilo na první zápas jarní části dostatek, i když momentálně probíhá rekonstrukce letního stadionu. Kopřivnice tak v úvodním utkání přehrála lučinu 5-0 a drží se na čtvrté příčce na dosah Pistřici a Kozlovicím. Další zápas hraje kopřivnice proti lídrovi tabulky týmu první SC Staré město, kteří mají náskok 14 bodů.